Filipe, co máš rád naházený? Co mám rád naházený? Týmový sport, ten kolektiv mám rád. Mám rád tu její dynamiku a mám rád to na tom, že ten sport miluju. Druhá otázka je, jakou roli hraje myšlení pro tebe v životě a ve sportu? Tak určitě nejdůležitější. Protože já jako sportovec, pro mě je extrémně důležitý používat hlavu, zapojovat hlavu a hlavně nedělat ty věci, ať už na házenkářském hřišti nebo i různé věci v životě nějakým způsobem automaticky. Pro mě bylo hrozně obohacující, když jsem se mohl dostat do nějakých špičkových klubů, kde ty hráči o tom přemýšleli a mě trošku otevřeli oči, že můžu začít, že jsem o tom začal přemýšlet jinak a myslím si, že mi to pomohlo i v osobním životě, že jsem se dostal víc do hloubky. A poslední otázka, jakou osobní radu bys dal mladým sportovcům, když si procházejí těžkým obdobím nebo když se jim prostě nedaří? Já bych obecně dal mladým sportovcům radu, hlavně tu, aby nechtěli vyhrávat na začátku žádný trofej a nechtěli být nejlepší ze všech v té kategorii. Já bych jim dal radu, aby si hlavně užívali ten pocit té hry, aby je to naplňovalo. Pokud ten pocit tenhle mají, tak si myslím, že potom oni sami se budou zlepšovat a budou víc žádostiví, ale kdo chce hned na začátku být nejlepší na světě ve všem, tak ta cesta je obrovsky dlouhá, je to obrovský dlouhý proces, takže to být naplněný a být šťastný tím sportem, to bylo pro mě v mých začátcích to nejlepší. Já jsem nikdy na tom nesnil, že bych chtěl být nejlepší házenkář světa. To samozřejmě přišlo potom s tím vývojem, ale v těch začátcích, když jsem byl mladý házenkář, tak jsem si prostě tu hru užíval a hrozně mi to naplňovalo a chtěl jsem trénovat, protože mi to bavilo a ne proto, aby byl lepší. Děkuji za rozhovor. Nejzač.